Dobré odpoledne, jmenuji se Radovan Polanský, jsem z Technologického centra v Písku, kde funguje jako výkonný ředitel. A musím říct, že s tou svojí účastí tady na téhle akci jsem měl zpočátku trošku problém. Já jsem kdysi dávno před mnoha lety navštěvoval takový seriál akcí, kde se scházeli lidi z odboru inovace, startupů a podobně. A na každé té akci jsme vždycky měli pozvaného člověka, kterému jsme říkali člověk z Marsu. Já se jako trošku tak cítím, nebo alespoň jsem se tak cítil do té doby, než jsem se začal na tu vysáckou akci trochu připravovat. Já se přiznám, že my už se v Technologickém centru v Písku o GISy nějakým způsobem zajímáme, motivuje nás k tomu naše práce v rámci konceptu Smart Cities, ale že bych se tomu jakoby intenzivně věnoval, to se říct nedá. Ve chvíli, kdy jsem začal si znova pročítat teorie týkající se této oblasti, tak musím říct, že mě to tak strašně namotivovalo, že se na dnešní akci těším spíš jako posluchač. Tak prosím, berte mi trošku jako člověka z Marsu a doufám, že vám ukážu nějaké nové oblasti ve směru Smart Cities, které by pro vás do budoucna mohly být zajímavým prostorem pro případnou aplikaci těch věcí, o kterých si tu budete dnes a zítra povídat. Já možná na začátek jenom velmi v rychlosti představím Technologické centrum. Navážu plynule tady na svého kolegu předřečníka a řeknu, my jsme z jižních Čech, konkrétně z Písku, kde jsme vybudovali poměrně velké technologické centrum, které je zaměřené na informační technologie. To technologické centrum staví na třech základních věcí. Tou první věcí je samotná budova, ta je z pohledu toho našeho dnešního povídání nepříliš zajímavá. Z pohledu jižních Čechů samozřejmě zajímavá je, protože nabízí poměrně atraktivní prostory a technologickou vyspělost, což na jihu Čech není standardem, protože my jsme spíš takovej přírodně zemědělský region. Co už je mnohem zajímavější je, že v podzemí této budovy je zakopáno momentálně nejmodernější datové centrum České republice. Tímto vás všechny zvu, pokud nevěříte tomu, co říkám, přijďte se přesvědčit. To datové centrum je poměrně charakteristické tím, že nejde o klasické hostingové datové centrum, tak jak je známe v Praze nebo v Brně, ale to datové centrum, které bylo navrženo, vybudováno právě s ohledem na provoz cloudových technologií a ICT služeb. Nám totiž bylo jasné, že postavit v Písku budovu 8500 m² není zrovna úplně ideální nápad, vzhledem k tomu, že zemědělci v high-techových budovách zase až tak často nesídlí, tak jsme té budově dali do výjimku jako výrobní nástroj, jak by řekl klasik, supermoderní datové centrum, tak abychom skutečně dokázali to, co chceme, a to je zaměřený na ICT, pořádně rozvíjet. To nám ale ještě nestačilo a rozhodli jsme se, že kromě datového centra budeme potřebovat ještě nějakou další, velmi silnou kompetenci, kterou se odlišíme a kterou otočíme pozornost toho ICT světa směrem k nám do toho českého regionu. A začali jsme zhruba před dvěma a půl lety budovat cloudovou divizi. My jsme se už tehdy zaměřili především na otevřené technologie, zvolili jsme v té době OpenStack a IBM, abych to řekl správně, v té době myslím, to byl Smart Cloud Provisioning, dneska už je to Smart Cloud Orchestrator a možná, že už se to jmenuje třikrát ještě jinak. Tuhle kombinaci jsme zvolili hlavně z toho důvodu, že IBM už měla velmi podobné releasy updateů jako OpenStack, na čem jsme se potom ve Vegas na Pulse dozvěděli, že to tak skutečně je. Dnes už je to tak, že IBM technologie nepoužíváme, jedeme čistě OpenStack a máme k dispozici v současné době jeden z nejlepších týmů na světě, určitě jeden z nejlepších týmů minimálně v Evropě, který už dneska vystoupil z Technologického centra a můžete se s ním seznámit třeba na stránkách tcpcloud.eu. Pokud se zajímáte o OpenStack, privátní cloudové otevřené platformy, orchestraci, automatizaci, SaltStack, Puppet a podobné technologie, heatová orchestrace, kterou možná znáte z Amazonu, doporučuji podívat se na TCP Cloud. Tou poslední věcí, kterou v Písku děláme, je, že se snažíme na těch přidaných hodnotách, které máme, budovat prostě nějaký ekosystém spolupracujících firm technologických a jiných subjektů. Tak,
Já se teď omlouvám, že mám takový pocit, že teď nanosím trochu dříví do lesa a vysvětlím vám, proč si dovoluju zrovna já tady jako promítat nějaký slajdy o teorii GISu. Zkusím vám to vysvětlit, co mě k tomu vedlo. Já když se dívám na GIS, tak se na ten GIS dívám z pohledu člověka, který dělá datový centra, cloudové technologie a smart city technologie. A přišlo mi, že by pro vás mohlo být zajímavé, co takového člověka vlastně při čtení té teorie zaujme. To znamená, co je to, co mě na první pohled zaujalo a pokusím se vám vysvětlit i proč. Zajímavý je, že tyhle věci pro člověka, který je tady na této akci, asi nejsou zrovna úplně nové. Někdo z vás to může považovat skutečně za ztrátu času, že vám tady přeříkávám nějakou teorii. Z pohledu člověka, který se zajímá o smart city, tak to můžou být věci poměrně dost objevné. Třeba v našem případě my jsme si existenci GISu a jeho potenciál pro koncept smart cities uvědomili relativně pozdě. Minimálně řeknu třeba rok poté, co jsme se o smart city začali intenzivněji zabývat a začali jsme stavět první řešení. Přitom právě GISy otevírají úplně nové možnosti digitální práce a propojení informací a dat s mapovými podklady, což je z pohledu smart city technologií věc poměrně hodně zásadní. A to z toho důvodu, že městské prostředí a městské aglomerace vůbec jsou skutečně obrovským zdrojem dat. Když říkám obrovským, jak obrovským? Protože my děláme jedno ze smart cities, které děláme, je Smart City Písek, je to náš pilotní projekt. Já si potom dovolím ten projekt krátce představit, abych vám trochu vysvětlil, co tam vlastně děláme, jak to vzniklo. A Písek je 30-tisícový město. Jo? To znamená, není to prostě aglomerace typu Brna nebo Prahy, je to město o 30 tisíci obyvatelích. A my vlastně už nějakou dobu, zhruba rok, skutečně analyzujeme jednotlivé datové zdroje, které v té městské infrastruktuře máme. Snažíme se je pochopit a snažíme se je využívat. A můžu vám prozradit, že jenom objemy dat z okresního města o 30 tisících obyvatelích jsou opravdu velmi velké. A GISové technologie umožňují s těmito daty dále pracovat. Samozřejmě jsou orientovány spíš na geoinformace, to znamená na ty data, které v sobě ukrývají to, co je pro vás asi nejdůležitější, to znamená nějakou prostorovou informaci o tom, kde byly ty data pořízeny nebo jakého prostoru se týkají a podobně. Velmi zajímavý je to procento, kolik těch dat vlastně takovou podobnou informaci obsahuje. Musím říct, že nejsem si úplně jistý, jestli to procento, který je tady napsaný, jestli je správně. Ale z vlastní praxe musím říct, že je až překvapující, kolik dat jste skutečně schopni nějakým způsobem, teď mluvím o datech, které přijímáte z města, mluvím o datech ze světelných křižovatek, mluvím o datech z bezpečnostních systémů, mluvím o datech z městské infrastruktury, jako je rozvod vody, elektrické energie, mluvím o datech z města, nebo mluvím o datech ze záchranného systému, sanitky, městská hromadná doprava a podobně. Skutečně skoro si troufám tvrdit, že možná i víc než 80% těch dat v sobě nese nějakou informaci, která se týká polohy. Zajímavý je, když teď trošku z té GISovské teorie, kterou si tady drze dovoluju promítat, zabrůzdáme do teritoria, které je pro mě výrazně příjemnější, což je Smart City, tak když se podíváme na ty nástroje, které se vlastně ke Smart City používají, protože celé Smart City je o tom, že vy běháte po městě, sbíráte data a snažíte se najít vhodné technologie, které vám pomůžou nějakým způsobem ty data vytěžit, nějaký proces zjednodušit, něco významně zautomatizovat, anebo dát do kontextu oblasti, které jsou zatím jako detašované, zdánlivě oddělené, a vy je buď na datové nebo na aplikační úrovni propojíte a začnou vám dávat úplně nové informace. Možná cítíte, když o tom mluvím, že si je to opravdu velmi podobné s tím principem toho GISu.
ten vlastně jeho hlavní schopnost, jak já ji vnímám, je také v tom, že je schopen sbírat dílčí informace z různých oblastí, které na první pohled nemusí dávat logické souvislosti, ale když je centralizujete ty data a uložíte je do nějaké databáze a začnete na ně aplikovat nějaké analytické algoritmy, tak zjistíte, že tam souvislosti jsou. Když si představíte, že v tom vašem oboru, tak jak vy to děláte v GISu, já vás vybavím dalšími teradaty jiných dat, které vy třeba v mapách standardně nepoužíváte, tak se vám znásobí počet těch multiplikací, které vám z toho výsledního koktejlu můžou být. A to je právě to, co mně přijde, že je na té kombinaci GISu a Smart City technologiích tak strašně sexy. Že ta práce s těmi daty začne dávat nový rozměr. Možná teď vypadám až příliš nadšeně pro tuto věc, je to zřejmě dáno tím, že o GISu jsem opravdu systematicky začal přemýšlet docela nedávno, tak možná trpím něčím, čím jste procházeli před mnoha lety. Mně se asi nejvíc líbila tahle definice, která nějakým způsobem popisovala, co je to GIS. Přečetl jsem toho hodně, tenhle krátký, jednoduchý odstaveček se mi opravdu líbil. Tak já vás ho nechám přečíst, vy ho asi důvěrně znáte. A skutečně slibuju poslední slide, kterým se snažím nějakým způsobem rýpat do GISu, zase nějakým způsobem vytahuje to, co mě z té teorie GISu přišlo z pohledu Smart City technologií zajímavé. To, co je úplně na konci tohoto slajdu, je pro mě naprosto zásadní. A to, že GIS umožňuje, aby se stávající data byla kombinována, stavěla se do nějakých kontextů a vznikaly tak nové inovativní informace. Vím, že inovativní informace je takový hrozně zvláštní pojem, tak se za to omlouvám, ale myslím si, že to poměrně dobře vystihuje to, co jsem chtěl říct. Můžeme se podívat na to, jak mně se to jeví, když zkombinujete tu teorii GISu s nějakou snahou aplikační prostředí. Já se omlouvám za to, že tenhle ten slide je v angličtině, ani ne tak za to, že bych si myslel, že ho nedokážete přečíst, ale spíš za to, že jsem si ho trošku vypůjčil. Zajímavé je, odkud jsem si ho vypůjčil. Vypůjčil jsem si ho z iniciativy Smart Cities, která probíhá v severských zemích, Finsko, Dánsko, Norsko. A je velmi zajímavé, jakým způsobem oni tam s GISy pracují. Já se přiznám, že do té své prezentace už jsem to nezačlenil, abych vás tu neunavoval příliš dlouho, protože za mnou je fronta řečníků, kteří budou mnohem konkrétněji mluvit k tomu, co vás zajímá. Ale ten slide mě velmi zaujal, protože hezky popisuje ty jednotlivé vertikály, které vlastně do GISu můžete schovávat, nebo které v GISu můžete používat, a ty datové zdroje, které opravdu zajímavě vystihují část těch vertikál, které řešíme ve Smart City. Tak. Celý ten úvod jsem dělal hlavně proto, abych vám zkusil ukázat, co člověk, který primárně nepracuje s GISy, a není to jako můj core business, není to to gro, o co se zajímám, ale člověk, který se velmi intenzivně zajímá o chytrá města, tak co ho z té teorie GISu vlastně zaujme. Je to hlavně ta schopnost kombinovat data z těch našich zdrojů s datama, na který vy jste nějakým způsobem zvyklí. Když se podíváme na město Písek a pokusím se vám představit, možná jenom vám dám nahlédnout, co vás vlastně ještě v té chvíli se mnou čeká. Já se teď pokusím vám představit, co to vlastně je Smart City Písek, abych vás uvedl trošku do té atmosféry toho, co děláme my. A potom bych vám na příkladu jednoho konkrétního projektu z projektového zásobníku Smart City Písek ukázal, s jakými technologiemi pracujeme, k jakým datům se dostáváme. A pokusím se to udělat právě proto, abych vám lépe namaloval obrázek, když říkám o tom, že se mám schopen dát další teradata jiných dat, tak abyste měli představu, jakého charakteru ty data jsou. Už jsem o Písku mluvil, tak to vezmeme hopem. Písek, přestože je 30-tisícové město, tak má poměrně rozvinutou infrastrukturu. Nejezdí nám tam trolejbusy, nejezdí nám tam ani tramvaje,
autobus tam doplať plánu máme. Nicméně i tak je tam celá řada infrastrukturálních bodů, které generují zásadní data, ať už je to teplárna, stadiony, třeba zimní stadiony z pohledu dat extrémně zajímavý subjekt, technické služby, průmyslové parky a podobně. Máme rozvojové oblasti v Písku, to znamená brownfieldy, původně průmyslové, které se nějakým způsobem teď přetváří. Jenom pro zajímavost, tohle je oblast kasáren a tahle budova dneska už vypadá úplně jinak, to je ta budova naše. Teď opravujeme tuhle budovu, tady už to taky vypadá jinak, tady máme kliniku, která je teda taky v naší režii a je taky velmi zajímavým zdrojem dat. Máme i sídliště, to znamená aglomerace s poměrně vysokou hustotou obyvatel, což je z pohledu GISu a člověka, který se zajímá o mapy, asi jenom hodně malinké území. Z pohledu Smart City je to obrovský objem dat a území, na kterém se dá dělat celá řada věcí. A pak máme v Písku ještě celou řadu subjektů. Ve Smart City Huntivci se jim obecně říká stakeholderi. To jsou společnosti, které mají zásadní vliv na rozvoj těch Smart City technologií v tom daném místě. Typicky v našem případě třeba E.ON, protože je majitelem energetické distribuční sítě v Písku. Nebo Schneider Electric, protože je to jedna z největších fabrik v průmyslové zóně a samozřejmě její dopady na tu lokalitu toho Písku jsou obrovské. Dopravce, který zajišťuje třeba veřejnou nebo meziměstskou dopravu pro Písek, České dráhy a podobně. I od těchto partnerů jsme schopni získávat velmi zajímavé zdroje dat, které potom zpracováváme v rámci těch Smart City řešení, tak abychom docházeli nějakým řešením, které potřebujeme. Ale to úplně nejdůležitější, co v Písku máme, jsem si schoval na závěr. Máme v Písku 30 000 obyvatel. A to je obrovský, živoucí, chodící zdroj dat. Je poměrně těžké se k těm datům dostat, protože asi všichni víme, že osobní data, nemusím teda mluvit o osobních datech, ale data, které generujeme my jako obyvatelé, tak není zrovna dvakrát populární rozdávat. Přesto jsou obyvatelé v některých případech velmi ochotní ty data sdílet. Ideální, jak najít ty data, které jsou schopni obyvatelé sdílet, je se jich prostě a jednoduše zeptat. Tohle je třeba obrovská výhoda v Písku oproti Brnu. Já velmi dobře znám jakoby komisi pro Smart Brno, stejně jako Smart City Praha. S kolegy se stýkáme poměrně často a my na rozdíl od těch velkých měst máme částečně výhodu, částečně nevýhodu, že jak je Písek malej, tak ta zpětná vazba od těch obyvatel je velmi rychlá. Vlastně téměř okamžitá. Takže když my uděláme 30 000-ovém městě průzkum, do kterého nám promluví 1500, velmi zajímavý, poměrně dost reprezentativní vzorek. Zajímavý je, že ty obyvatelé řeší starosti a mají zájmy, nebo starají se o oblasti velmi podobné těm velkým městům, jako je Brno a Praha. Tady můžete vidět, že je nejvíc trápí parkování, dostupnost pracovních míst, činnost městské policie, doprava. Obecně doprava a bezpečnost. To jsou data, kde jsou obyvatelé velmi ochotní ty data sdílet, pokud jim nabídnete nějaký komunitní způsob přístupu. Oni vám velmi rádi poví, kudy se pohybují, jaké mají potřeby, kde parkují, kde se cítí bezpečně nebo nebezpečně. Koncept Smart City obecně se snaží o simulovat investice a inovace v těch městech. V podstatě velká přidaná hodnota těch Smart City konceptů spočívá v tom, že oni vytváří jakýsi nový regionální trh. Myslím, že konkrétně v Písku, když se budu držet toho příkladu, který jsem zvolil, je to hodně znát, právě protože ten region není nějak extrémně průmyslový. Není tam ani extrémně rozvinuté IT, to znamená, jakmile tam začnete dělat Smart City a začnete oslovovat ty lokální regionální partnery, tak úplně doslova vidíte, jak se ten regionální technologický trh
kolem toho Smart City projektu rozvíjí. Ono je to ale vidět i ve velkých městech. Já to třeba, protože to sleduji, vidím tady v Brně, v evropském měřítku je to asi nejlépe vidět třeba v Barceloně, která začala se Smart City iniciativama, skoro dá se říct, jako jedna z prvních v Evropě. A dneska většina opravdu velmi zajímavých Smart City technologií, startupů nebo projektů pochází právě z toho barcelonského konceptu. Byť jsou to třeba společnosti, které nejsou španělské. Takže ten vznik toho regionálního trhu je opravdu poměrně zásadní téma. Já jsem se tu snažil trošku i shrnout vlastně ty věci, o kterých jsem mluvil na začátku. A zmíním se jenom o jedné věci, která mě přišla na první pohled zajímavá. Tady vidíte, že jsou nějaké různé datové zdroje, které obsahují tedy geoinformaci, tak abychom se přiblížili tomu GISu. Co mě na první pohled zaujalo je, že pokud začneme studovat infrastruktury, které se vytváří pro provoz, řeknu, pokročilejších různých GISových aplikací, tak zjistíme, že jsou velmi podobné infrastrukturálnímu prostředí, které se vytváří pro Smart City aplikace. Většinou zjistíte, že ty skutečně robustní GISové systémy, které pracují s velkými objemy dat, jsou už dnes umístěny v datových centrech, používají se pro jejich provoz cloudové technologie, virtualizuje se tam jak výpočetní výkon, virtualizuje se samozřejmě úložní prostor, virtualizují se sítě pomocí SDN a podobně. Musím říct, že mě to poměrně zarazilo skutečně, jak podobná ta infrastruktura je. Výsledkem je, že v té infrastruktuře běží provoz nějakých GISovských aplikací, které potom mají přímý dopad do těch Smart City aplikací. Obecně já se potom pokusím úplně na závěr toho svého povídání vám říct konkrétní příklady, kde ve Smart City technologiích právě vidím to konkrétní využití GISů a co by mohly pro vás být ty cílové prostory, kam byste se třeba mohli směřovat. V rychlosti řeknu, co to je a jak vlastně funguje Smart City Písek. Smart City Písek je trošičku jiný koncept, než ho můžete znát z Prahy nebo třeba z Ostravy a podobně. Nám jde o to opravdu nezapomínat na to, že ten technologický pohled není zdaleka ten jediný a není úplně ten ideální z našeho pohledu. My se v rámci Smart City Písek snažíme aktivovat občanskou společnost a rozvíjet ty technologie tak, aby byly skutečně otevřené. Protože jsme přesvědčeni, že jenom otevřenost těch technologií, a to nejenom datová, ale i na úrovni API nebo hardwareových zdrojů, skutečně vede k robustnímu rozvoji spolupráce těch třetích stran na tom Smart City konceptu. A jsem přesvědčen, že to je opravdu alfou a omegou těch úspěšných projektů. Pokud někdo postaví Smart City projekt na uzavřené technologii, nedej bože ve vendor lock-inu, nějaké strašně šikovné třeba komplet HP řešení, tak já neříkám, že vám to nedovolí udělat zajímavý koncept, ale budete mít opravdu poměrně silné problémy s tím motivovat to okolí, zapojit třetí strany a dát prostor i ostatním, ať už jsou to GISaři, nebo lidi kolem záchranek, nebo v podstatě jakýkoliv startupový tým, který má dobrou myšlenku k tomu, aby se skutečně dostali do té infrastruktury, uměli se napojit na ty data, měli prostředí, ve kterém si rozjedou svoje frameworky, vývojové prostředí a začnou generovat přidanou hodnotu. To je jeden pohled. Druhý pohled je ten, že se snažíme, aby do těch aktivit byl skutečně zapojen občan, to znamená, aby se výsledné řešení odrážely ve zvýšení kvality života těch obyvatel. A ne, aby se dělaly technologické projekty čistě jenom pro projekty, protože jsou technologicky nebo vědecky zajímavé. Celý ten princip funguje poměrně jednoduchým způsobem. My jsme po roce zjistili, že v Písku používáme v podstatě holandský model, se kterým se můžete setkat u Smart Amsterdamu, akorát ho máme mírně upravený. V podstatě jde o to, že ve Smart City máte několik základních skupin, s kterými musíte pracovat. Jedna skupina
jsou municipality, technologičtí, ale i netechnologičtí partneři a obyvatelé. Obyvatelé obvykle vám do toho modelu vstupují buď jako jednotlivci, nebo občanské různé sdružení, hnutí, dokonce i startupy ze začátku se chovají poměrně dost komunitně a lze je považovat za obyvatele. Tahle skupina je důležitá v tom, že to je ten think tank, který by měl do toho Smart City řešení přinášet dvě základní věci. Jedna věc je, že by se v tomhle tom kruhu měly identifikovat reální potřeby, které by ty Smart City technologie měly řešit. A ta druhá věc, kterou vám do toho přináší, jsou ty nápady na konkrétní řešení. To znamená, tady se vytváří nejenom potřeby, ale taky vize, jak ty potřeby řešit. Tou další částí, která je z našeho pohledu opravdu extrémně důležitá, jsou akademičtí partneři. Tam je věda, výzkum, inovace a transfer. Já vím, že na akademický půdě tyhle ty slova jsou skoro sprostý, ale já musím říct, že my máme dlouholetou zkušenost takovou, že bez té žluté části v podstatě nejde, podle mého názoru, udělat opravdu kvalitní řešení. Je to totiž dáno tím, že ten trh Smart City Technologies, nebo Smart Technologies, nebo říkejme tomu, jak chceme, tak je opravdu extrémně mladý. Těch technologií, které jsou v produkční fázi nasazené v nějakém širším prostředí, zdaleka není tak obrovské množství. A ten mladý trh opravdu ještě hodně potřebuje ten development, vývoj a vědu a výzkum, protože z toho poměrně dost čerpá. A tohle se nesmí ignorovat. Pokud nespolupracujete s akademickou sférou, tak zjistíte, že spektrum technologií a možností, které máte k dispozici, vás buď odsoudí k tomu, že používáte technologie staré, anebo vás odsoudí k tomu, že nemáte dostatek technologií a myšlenek, které byste pro ty koncepty používali. Proto spolupráce s akademickou sférou je v rámci Smart Cities extrémně důležitá a její zapojení je opravdu velmi důležité. Ta symbioza funguje velmi dobře, protože akademická sféra, tak jak my s ní máme zkušenosti, má velký zájem o zapojení, ty lidi potřebují data, ty lidi potřebují konkrétní fyzický prostor, v kterém můžou ověřovat ty svoje postuláty z akademické půdy a v kterém můžou vlastně jít směrem k aplikaci. Co tomu hodně pomáhá, je ten třetí zelený kruh. A ten v podstatě znamená to Smart City trh. Na Smart City trhu máte samozřejmě konkrétní technologie v různém stavu vývoje. Některé technologie jsou použitelné, některé jsou zcela nepoužitelné, některé jsou někde na pomezí cesty. V tom trhu máte samozřejmě finance. Je to oblast financí ve Smart City je velmi zajímavá ze dvou důvodů. Jedna věc, financování Smart City projektu je poměrně rizikové, protože málo který z těch konceptů má skutečně reálný business case, který perfektně sedí, který vám dělá návratnost třeba do 3 nebo do 4 let, to je poměrně vzácná věc. Na druhou stranu, směrem ke Smart City existuje celá řada atraktivních a v klasickém biznise netolik používaných produktů, které můžete ke kofinancování používat. A tím nemám na mysli jenom evropský peníze, které jsou momentálně nějakou si hybnou silou celého toho trhu. Ale mám tím na mysli velmi vysokou ochotu třeba technologických vendorů kofinancovat určitý projekty v rámci Smart City konceptů. A to čistě z toho důvodu, že i oni potřebují, aby jejich technologie maturovaly, měli referenční body, přes které potom můžou dělat replikaci toho prodeje do dalších měst. A to je v podstatě systém, který roztáčí celý tenhle ten kruh. To znamená, tady vznikají myšlenky, které vychází buď z impulzů z akademické sféry, anebo ta akademická sféra ještě plní roli jakýhosi kontrolora jakoby těch záměrů, které jsou pumpovány tady do toho trhu. Ten trh to potřebuje a zároveň taky potřebuje, aby ty produkty toho trhu, na kterých se to staví, tak aby měly referenční body. A za to zpátky do toho systému dává finanční podporu, technologickou podporu, a snahu replikovat, což je samozřejmě pro celý ten kruh dobrý, protože myslet si, že všichni se strhnou jenom kvůli tomu, aby se udělala jedna konkrétní technologie pro písek, všichni se strhnou pouze potud
pokud v Písku dokážou odpilotovat technologii, která bude obchodovatelná napříč Evropou. Tak ten trh funguje. Proč je tam ten střed, a tím už přestanu mluvit o principech Smart City, ten je tam čistě jednoduše proto, že bez té nejmenší bublinky, kterou tam prostě vidíte, to celý nefunguje. Je to z toho důvodu, že tady vám nic samovolně vznikat nebude. Samosprávy a státní správy nejsou subjekty, které by vnitřně přicházely s nějakou inovací. To jsou subjekty, které latentně stojí v nějaké pohodlné poloze, která vyhovuje, a žádnou velkou inovaci od nich očekávat nemůžete. Ani příliš velký zájem o to, aby se věci posouvaly kupředu. Tady inovace samozřejmě je, ale akademická sféra, tímto se omlouvám, já občas bývám takový jako trochu neslušný, když mluvím na akademické půdě, ale neberte to prosím zle, protože si univerzit nebývale vážím. Akademická sféra inovaci má, ale trpí bohužel tím, že není příliš schopná jí měnit v aplikaci, to znamená poskytovat jí ven. Buď na to není připravená, některá vysoká škola lépe, některá méně, anebo v těch horších případech to ani nechce, protože byla dřív zvyklá, že na té vnitřní inovaci se dalo pracovat 5, 10, 12, 15, 20, 30, 35 let. To se samozřejmě mění. No a co se týká toho trhu, ten samozřejmě partnery potřebuje. A pokud ty myšlenky nemá a nemá ten prostor k tomu vytváření referenčních bodů, tak se ho sám o sobě neudělá. Jinými slovy, nelze dělat smart city bez city. Tak, tolik, tady jsem se možná trošku rozpovídal, tolik možná k tomu principu, jak smart city z našeho pohledu vlastně funguje. Tohle přeskočím, to je v podstatě jenom role, kterou v tom kolotoči má Technologické centrum Písek. My třeba konkrétně v Písku stojíme tady uprostřed, ale zároveň na Smart City Písek na tomhle projektu plníme roli mediátora, který se snaží rozhýbávat ten modrý kruh. Co se týká teorie a potom už přejdu k praxi, tak vám ještě řeknu, jak vlastně ten postup standardního města do chytrého města, jak vlastně probíhá. Tím prvním krokem, bohužel, nebo bohu dík, podle toho, jak se to veme, je město. Jak už jsem říkal, nelze dělat smart city bez city. A dokud nedojde k nějakému konkrétnímu rozhodnutí, nějakému konkrétnímu kroku, nějaké konkrétní municipality, tak prostě jednoduše nemáte hřiště, na kterém byste si hráli. Takže bohužel to všechno začíná a startuje u města samotného. Pak už je to trošku zajímavější, protože pak do toho vstupuje občan. Nechci říct, že je to jednodušší, protože lidi mají takovou tendenci jako věci komplikovat a čím víc jich je, tím víc těch komplikací je. Když máte celé město, jako je Písek, tak máte velkou komplikaci a nechci domýšlet, jak vypadá to. No? Dalším krokem potom je technologie. Tohle je velmi zajímavé, doporučuji vnímat hlavně technokraticky založeným, protože technologie skutečně není na prvním místě. A potom vám teprve vzniká nějaké chytré město. V Písku ten postup vypadal asi takhle. První věc, kterou jsme udělali, je, že jsme s akademickými partnery udělali analýzu potřeb toho města. Prošli jsme jednotlivé oblasti toho města, jednotlivé odbory, chcete-li. Zjistili jsme, čemu tam čelí, jaké mají potřeby, kam se to město vyvíjí a celé ty potřeby jsme vybavili nějakým návrhem řešení. A sepsali jsme to všechno do jednoho velkého strategického dokumentu, který na webu najdete volně ke stažení, kterému říkáme žlutomodrá kniha, protože Písek má ve znaku žlutou a modrou. Takže trocha toho patriotismu. Ten dokument je v podstatě jakási strategická norma, nic jiného to není. Ale je velmi důležitá, protože město Písek mohlo všemi zastupiteli se k tomu konceptu přihlásit, schválila to rada a město oficiálně řeklo, ano, Smart City Písek, tak jak je tady sepsáno, nás zajímá jako vize a chceme jít tou cestou. A to je to splnění toho bodu A. Dosáhnete toho, že se to město rozhodne pro to něco dělat, začne to začleňovat do strategických dokumentů a podobně. Potom přichází období analýzy, komunikace, diskuze. Tady se vytváří samotná identita toho konceptu Smart City, proto tady vidíte to logo. Ta je velmi důležitá kvůli tomu, aby se s tím konceptem identifikoval občan.
protože v tomhle kroku skutečně dochází k rozvoji komunikace s těma jednotlivýma lidma, kteří v tom městě bydlí. A nejde jenom o komunikaci s veřejností, ale dochází i k silné interakci s tím akademickým partnerem, s kterým se většinou začne dělat na analýzách těch jednotlivých odvětví, které jste si vytyčili, že budete chtít řešit. No a potom přichází něco, čemu my říkáme projektový zásobník. To znamená, pak přichází nejrůznější projektové skupiny, to nemusí být jenom město, může to být startup, může to být technologický centrum, může to být nějaký technologický vendor, který prostě přichází do toho města s nějakým konkrétním projektem a říká, že tenhle ten projekt se realizoval. Ta pakta kolem toho Smart City většinou neklade žádný odpor. Jediné, co se kontroluje, je, jestli ten projekt zapadá do té vytyčené strategie, jestli je kvalitní, to znamená, jestli to má nějaký projektový tým, jaký to má business case, aby se jakoby to město a ty lidi, kteří na tom Smart City dělají, nevyčerpávali na něčem, co skutečně nemá perspektivu pokračovat. Pokud tyhle základní body jsou splněny, tak se vlastně ten projekt připouští do toho projektového zásobníku a celá ta skupina, celý ten kolos, který jsem popisoval, pro ten projekt v podstatě začíná dělat. V Písku jsme ve fázi, kdy už máme některé dílčí projekty realizované, momentálně máme v projektovém zásobníku nějakých 10-15 projektů, na kterých se pracuje. A já už tímto skončím to představení Smart City a dostanu se do poslední části, a to je, že na příkladu jednoho konkrétního projektu se pomalinku začnu vracet k tomu GISu, tak abych to svý povídání dneska už ukončil. Jde o projekt, kdy my se snažíme využít projektu na inovaci sítě veřejného osvětlení k tomu, abychom v Písku vybudovali senzorickou síť. Ta senzorická, tohle to jsou partneři, kteří na tom projektu spolupracují, takže vidíte, že ty projekty ve Smart City většinou nemají jednoho jediného partnera, ale podílí se na nich celá řada partnerů. Téměř vždycky musíte postavit širší konsorcium, který je schopný ten projekt zvládnout. O co vlastně jde, co je to ta senzorická síť? Je to síť senzorů rozmístěných po městě, poměrně hustá, o různé skladbě těch senzorů, která z toho města sbírá data. Zjednodušeně řečeno, to skutečně jde přirovnat jakémusi fitness trackeru, který používá spousta lidí. My v podstatě sbíráme data o tom městě, aby jsme se o tom městě něco dozvěděli. Cílem je využívat ty data k celé řadě věcí. Samozřejmě k optimalizaci projektů, úsporám, nebo třeba jenom k přípravě datového základu pro nějaký další projekt. Cílem toho projektu je i ta infrastruktura samotná, protože ona může do budoucna poskytovat nějaké služby, které dneska nevidíme, ale uvidíme třeba do roka a do dne. Velmi důležitý aspekt, ty data z té senzorické sítě jsou otevřená, to znamená, dáváme je k dispozici, zpřístupňujeme je v databázových systémech, my třeba konkrétně v Písku používáme několik databází, používáme Hadoop, používáme Graphite, používáme Historie, ve většině případů, kromě Hadoopu, teda jsou to databáze, které jsou zaměřené na uchovávání časových řad. Je to z toho důvodu, že ty senzorická data mají přesně takový charakter a všechny ty databáze, které jsem jmenoval, mají samozřejmě API, prostřednictvím kterého se dostáváte nejenom k těm datům, ale už třeba k přespočítaným nebo přespracovaným datům. Ty data, která se shromažďují, tak když se budu držet Písku, tak tam konkrétně ta senzorická soustava, když bych popsal celý ten bod, ale on na tom senzorickém bodu nikdy není ta sestava celá, tak jak ji teď řeknu, protože to se liší geograficky podle toho, kde to potřebujeme měřit. Ale kdybych ji popsal celou, tak v podstatě měříme teplotu, vlhkost, hluk, intenzitu světla, oxidy. Myslím, že na některých těch senzorech je chvění, pevní částice ve vzduchu a pohyb. Pomocí Dopplerova radaru měříme pohyb osob a dopravy. To je takový základní datový set, který nám z té senzorické platformy jsme schopni stahovat.
Takhle vypadá obecný schéma, jak taková senzorická síť vlastně je postavená. Tady dole vidíte ty jednotlivé lampy, na nich jsou konkrétní senzorické platformy. Senzorická platforma, já vám ji za chvíličku ukážu, není nic jiného, než, není to mikropočítač, podotýkám. Ta naše senzorická platforma je postavená, je to čistě základní deska s čipem, ten tam mít musíme, protože používáme pro komunikaci IQRF, který nemá zrovna nejvyšší průtoky, takže třeba výstupy z Doppleru musíme přepočítávat, takže fogujeme na úrovni toho senzorického bodu, aby jsme to dostali přes IQRF pro gateway. Tak ty senzorické platformy jsou umístěny na těch světlech, IQRFkem to jde do sběrných gateway, což jsou krabice, které nejenom že hloupě berou ty data a přeposílají je potom po různých protokolech do cloudu podle toho, kde je ta gateway konkrétně umístěná, ale na těch gatewayích se děje ještě jedna velmi důležitá věc. Jsou tam nahrané Linuxové aplikace, které se zabývají problematikou real-timeového předávání dat. To znamená, ty gateway jsou vybaveny tak, aby uměli s těma datama, než je pošlou do toho cloudu, už nějakým způsobem pracovat. Používáme hlavně Apache technologie, Kafku a podobně. Ty gateway potom po různých protokolech, nové platformy, která už je umístěna v datovém centru. My používáme naši vlastní platformu TCP Cloud, je to otevřená open sourceová platforma. Pokud vás to zajímá, tak už jsem adresu, myslím, říkal www.tcpcloud.eu, myslím, že to je, postavená na OpenStacku. V rámci té platformy potom vidíte celou jednu vrstvu, která má na starosti jednak management té samotné fyzické sítě, jednak aplikační prostředí pro provoz té sítě, pak jsou tam nějaký servisní moduly, ale co je nejdůležitější, vlastně v té cloudové platformě přímo otevíráme třetím stranám možnost, aby si v tom cloudu vystřelovali vlastní produkční prostředí pro rozvoj aplikací, které pracují s těma datama. To má dvě přidané hodnoty. Jednak mají k dispozici skutečně špičkový privátní cloud, na kterém můžou ty své prostředí vystřelovat. Můžou k tomu používat heatový templatey, můžou k tomu používat Puppet, SoulStack, různé automatizační technologie, které podporujeme. A druhý efekt, který to má, je, že my samozřejmě už máme pro ty třetí strany v tom cloudovém prostředí připravený image, v kterých jsou schovaný konektory k těm jednotlivým databázem, tak znamená, že mají k dispozici, když chtějí od nás připravený nástroje pro rychlejší nebo sofistikovanější přístup k datům. Samozřejmě potom, to je tam ta vesla, o který jsem mluvil, a pak je tam nějaká sekurita. Tady nahoře vidíte, že rozeznáváme dva typy přístupů k té naší cloudové infrastruktuře. Ten první verze těch partnerů jsou partneři, kteří opravdu jenom jedou nějakou jednoduchou aplikaci. Ty většinou fungují tak, že my jim z těch korových systémů vytvoříme nějakou open datovou vrstvu, kterou jim zpřístupníme a my si s ní hráli. Potom ale existují partneři, kteří jsou jako jednou třeba s námi společní projekty, nebo jsou pokročilí natolik, že splní nějaké bezpečnostní pravidla, my je potom jsme schopni pustit přímo k té korové infrastruktuře. Takhle vypadá pro zajímavost ta senzorická platforma. Tady nahoře vidíte právě platformu, na kterou jsou nalepeny jednotlivé čidla. Má teda, jak jsem říkal, nějaký čip, protože tam nějaká matematika probíhá. Co je docela zajímavé, tak podporujeme Bluetooth 4, takže jsme schopni na těch jednotlivých senzorických bodech, na těch lampách dělat nějakou interakci, třeba s mobilníma technologiema. Takhle ta platforma vypadá v realitě, je to prostě krabička, která je uspůsobená tak, aby se do ní vešlo přibližně 5-6 čidel, to znamená, že opravdu mícháme ty čidla podle potřeby na konkrétním místě, která je připravená pro uchycení na stožár veřejného osvětlení. Ty možné aplikace senzorické sítě jsou opravdu velmi široký. Já nevím, třeba město Písek nám dalo zadání, že chce vědět reální využití komunikací, protože potřebují data k tomu, aby plánovali jejich obnovu.
nebo máme třeba zadání, že chtějí znát reální využití městské hromadné dopravy, protože ji nakupují jako službu. Nebo hasiči, záchranka a policajti se shodli v tom, že potřebují zelenou vlnu, protože mají problémy při průjezdu jakoby městem. Těch zadání je celá řada a ty aplikace výslední nevychází jenom z dat, který poskytuje ta senzorická síť. My třeba samozřejmě máme k dispozici další datové zdroje. To jsou data ze světelných křižovatek, data z městské hromadné dopravy a podobně. Tak, tady jsem slíbil, a tím se opravdu blížím ke konci, tady jsem slíbil, že vám ukážu z pohledu Smart City, kde všude vidím příležitost pro aplikaci GISových technologií, aplikace pro navigaci, dopravní aplikace, záchranné složky. Třeba tady v Brně máte k vidění velmi zajímavý, poměrně unikátní systém. Teď nevím, myslím, že to je inkubovaný z JICu, kde dochází k integraci dat z centrál záchranného systému. Takže když třeba kluci asi jedou k požáru, tak kromě toho, že vidí to cílové místo, vidí, kde je plyn, kde je hydrant, kde je defibrilátor, kromě toho vidí samozřejmě online, kde se pohybují ty ostatní vozy záchranných složek. Ten, kdo tam dojede první, tak to může vyfotit, takže třeba záchranka už se může připravovat na to, jak to na tom místě vypadá. Tohle to třeba v Brně funguje a musím říct, že to je jedna z velmi pěkných aplikací jakoby toho, kde ten mapový podklad a ty informace, informace navíc v těch mapách, jak to velmi dobře slouží. Pocitový mapy je třeba věc, kterou řešíme poměrně dost v Písku. Pocitová mapa pro ty z vás, který neví, jde o to, že máte mobilní aplikaci, nacházíte se někde ve městě a můžete velmi rychle přes tu aplikaci zaznamenat pocit. Tady se bojím, nebo sem chodím s dětma, tady sportuju, tady je to super, tady se mi to nelíbí. Můžete poslat fotku a ta aplikace umístí ten váš pocit konkrétně do mapy. Vy tím vlastně nabízíte těm občanům možnost, aby komentovali reální dění v tom městě a získáváte velmi cennou informaci. Ve chvíli, kdy jsme tyhle informace začali míchat s informacemi třeba z městské a státní policie, s mapou kriminality, tak najednou zjišťujete velmi zajímavé věci, že třeba lidi se cítí nebezpečně v místech, které reálně jsou bezpeční a podobně. To je přesně o tom, celý ten sloupeček je o tom, že ty mapy, a tím už teda opravdu se blížím k závěru, mají z mýho pohledu jedno opravdu nádherný kouzlo. A to je, že dokážou združovat spoustu informací a když je začnete zobrazovat a nějakým způsobem chytře zobrazovat do sebe, samozřejmě to není úplně jednoduché, protože musíte napřed nějak analyzovat, tak potom jsou vidět věci, které na první pohled vidět nejsou. A to je mimo jiné ten důvod, proč jsme se v Písku začali o GIS opravdu velmi intenzivně zajímat a proč je to jedna z oblastí, kterou v současné době vidíme v rámci třeba projektu Smart City Písek jako prioritní. Jenom pro zajímavost, ty technologie, o kterých mluvím, ty GISový nevýmaje, se potom samozřejmě dají replikovat v celé řadě oblastí. Já jsem tady povídal o Smart City, ale myslím si, jestli jsem správně zaznamenal program, tak někdo z řečníků, který přijde po mně, se zaobírá problematikou Industry 4.0. Já jsem zpočátku vůbec nechápal, proč jsem zvaný na konference Industry 4.0, až se pochopil po komunikaci s Boschem v Budějcích, že je to vlastně úplně stejná technologie jako ve Smart City, akorát se lišíme v těch budových čidlech a ve struktuře dat, ale jinak ten princip je úplně stejný. Velmi podobně ty principy fungují v chytrých budovách a podobně. Dobře, doufám, že jsem byl aspoň trošku přínosem, když ne nic jiného, tak jsem udělal nějaký výkop těch následujících dvou dnů. Na závěr mi dovolte, abych řekl ještě jednu věc. Budu tady s vámi minimálně dneska do nějakých večerních hodin a rád bych vyzval všechny,
kteří by měli zájem pracovat nad daty v rámci Smart City Písek, nebojte se mě oslovit. Zajímá mě kdokoliv, kdo by chtěl pomoct rozvíjet vysokou problematiku v rámci Smart City Písek, a nabízíme nejenom to, že vás těm datům pustíme, ale dáme vám dispozici infrastrukturu, dáme vám dispozici cloudovou platformu, jsme vám schopni dát datové vzorky a po případě jinak podporovat projekty, pokud budete mít zájem, tak Smart City Písek je otevřený a vítáme každého, kdo by nám chtěl pomoct tím trošku pohnout. Děkuju mnohokrát. Věřím tomu, že mnozí se dozvěděli něco nového. Zkusím nějaký mikrofon. Jo. Máme aspoň 5 otázek, 6 teď pro konce na slajdu. První otázka, trochu politická možná, jak prodat Smart City představitelům města? No, to je častá otázka, jo, a opravdu častá na mě, musím říct. A není to zase tak složitý. Je to úplně jednoduchý. Když si uděláte analýzu politika, tak zjistíte, že mu jde o několik velmi jednoduchých základních věcí. Ta první, která ho bude zajímat, je publicita. To znamená, je potřeba, a tady v tomhle tom principu koncepty Smart City fungují velmi dobře. Protože Smart City je teď takový jakoby buzzword, je to trendové slovo, a kdykoliv se vám ten politik s tímhle tím slovem v médiích objeví, tak si můžete být jistý, že ta sledovanost je poměrně vysoká. Takže obecně oni mají problematiku Smart City poměrně rádi. To ještě neznamená, že pro ní chtějí něco dělat. To znamená, druhá věc je, že je potřeba najít konkrétní projekty, který v rámci toho města ta politická garnitura reálně se snaží udělat. Takový vždycky najdete, jo? Protože oni jdou do voleb prostě s nějakým projektovým zásobníkem. A tyhle projekty je třeba zanalyzovat, zjistit, který z těch projektů by mohl být pro vás zajímavý v rámci toho konceptu Smart City. Třeba na příkladě Písku, když to uvedu, tak obrovský politikum v Písku je výstavba nového bazénu. Nový bazén v Písku bude stát přes 200 milionů korun, my ten starý bazén máme, nebudu se vyjadřovat k tomu, kolik by stála jeho renovace, ale prostě politici se rozhodli, že se ten starý zboří a že se postaví nové. Je potřeba chovat se proaktivně a pozitivně, to znamená udělat analýzu toho projektu nového plaveckého bazénu, zjistit, jaký technologie jsou v tom bazénu použitý, zjistíte, že žádný moc extra chytrý, to znamená postavit konsorcium lidí, v našem případě je to postaveno, jsou v tom konsorciu architekti, jsou tam kluci z UCEBu, což je Univerzitní centrum ČVUT v Buštěhradě zaměřený na energetické efektivní budovy, jsou tam lidi ze Schneider Electric, kteří dělali několik podobných projektů, a vytvořili jsme poměrně velmi zajímavý inovativní koncept, kterým se doplňují ty technologie plaveckého bazénu tak, aby došlo k vysokým energetickým úsporám provozu. No a pak už to stačí jenom přetlumočit politikovi do politické řeči. To znamená, vy mu nemůžete říct, že jdete stavět extrémně efektivní technologie, který využíváte obnovitelné zdroje. Vy mu musíte říct, že mandatorní výdaje provozu plaveckého bazénu se sníží o 50%. To je to, čemu rozumím. To znamená, znáte jejich slovník, dovolit jim vyniknout v médiích a najít projekt, do kterého tak jako ta tlačí, který vyhovuje vám tomu, abyste udělali slovní aplikaci. Děkuji vám. Měl bych k tomu otázku možná doplňující. Jakým způsobem je Centrum Písku vaše financováno? Technologické centrum Písek je čistě komerční subjekt. My jsme tím poměrně netypický, protože většina technologických center jsou realizovaný městem nebo krajem a podobně. My jsme SRO, který vzniklo, nebo při stavbě technologického centra byly použitý několik složek financování. Ten první je evropská dotace, která byla 50%. Potom je tam opravdu velký podíl soukromého kapitálu, někde na úrovni 50-60 milionů, neberte mě přesně za slovo.
a zbytek je financovaný úvěrem, který si vzal investor. To znamená, technologický centrum Písek je velmi silně tlačený k tomu, aby to byl výdělečný podnik, což je. Otázka, kterou jste možná už odpověděl, v jakém časovém horizontu lze čekat úspory při realizaci senzorické sítě ve městě? Možná to souvisí trochu, jak to prodat starostovi, když to řeknu, nevím, jestli k tomu ještě máte co dodat, ale jestli může. No. Abych řekl pravdu, tak u senzorické sítě narazíte na problém, že ty ekonomické efekty jsou, ne, možná to řeknu neohrabaně, ale jsou jako sekundární. Nebo minimálně nejsou na první pohled viditelný. A nebo ještě můžu říct, jsou velmi špatně viditelný pro občana. Protože to přináší úspory v infrastruktuře. Smart City obecně má problém v tom, že pokud chcete dělat to město skutečně chytrý, tak potřebujete chytrou infrastrukturu. Což je ale problém, protože třeba tady v Brně to problém není. Tady ta infrastruktura vypadá docela dobře, ale spíš ji musíte vybudovat. A to je to, co ty lidi z prvního jakoby nepříliš chápou, protože to jsou investice, které oni nevidí v nějakým naprosto okamžitým, reálným, hmatatelným výstupu. Takže tam se to vysvětluje špatně. Z toho důvodu, nebo abych neutíkal z otázky, takže co se týká senzorické sítě, její návratnost je postavená především ve vnitřních úsporách a v tom, že se dělají rozhodnutí města na základě dat a ne na základě politické vůle nebo prostě nějakých jako domněnek, ale z komerčního pohledu nebo z pohledu občana to není jakoby přímo projekt s naprosto jasnou návratností. Ale zase na druhou stranu musím říct, že z pohledu třeba ostatních projektů, který město dělá, tohle zdaleka není zase až tak velký projekt, protože je zase nepotřebujete jako miliardu k tomu, abyste to postavili, to rozhodně ne. Takže ten rozpočet není nějak jako extrémně velký. Já nevím, jestli jsem odpověděl teda na tu otázku, ale... Já myslím, že jo, protože asi nejde přesně říct, a tím, že Smart Cities je už široký spektrum, tak asi nejde. Ale třeba ta část kolem těch světel, tak tam je to jinak, tam je jakoby naprosto konkrétní business case, který je postavený na energetický úspoře, protože na těch světlech samozřejmě za A dojde k výměně za LEDkový zdroje, alespoň tam, kde je to možný, za LEDkový svítidla, a za B, ta světelná síť má management. Velmi zajímavý je, že ono teda záleží na tom, jestli jdete z rtuti, nebo ze sodíku, nebo z který technologie svícení jdete na ten projekt, my jdeme bohužel ze sodíku, který už sám o sobě, dneska je to vychytaná technologie, která je poměrně jakoby dost úsporná, ale přesto jsme schopni udělat jenom tou výměnou spadnout zhruba o 30 až 40% níž, než je ten sodík, a pokud tomu uděláte chytrý management těch světel, to znamená, že opravdu svítíte tak, jak potřebujete, tak se dostáváte o dalších 10-15% pod stávající náklady. To už vám nějaký zajímavý číslo dá, ale rozhodně to nejsou jako desítky milionů ročně. Bavíme se v případě Písku třeba o úsporách v řádech milionů ročně, třeba 5 milionů ročně a podobně. Pro zajímavost, Brno je jedno z měst, který má opravdu velmi pěkně a chytře vyřešený management veřejného osvětlení s automatizovaný, jako udělaný farskou technologií. Kdyby vás to zajímalo někoho, tak myslím, že je to společnost Domilus, to tady ne, jo. Datmolux to tady dělal. Krátká odpověď, pozná spíš občan, turista nebo zaměstnanec, například hasič, že je v chytrém městě? Víte, já nemám moc rád jakoby ten pojem chytré město, jo. Protože já jsem se několikrát jako dostal pod palbu otázek, naposledy to byl takový starší pán, pan profesor, člověk, kterýho se velmi vážím, tam se s ním létá. A ten mi říká, hele Radovane, to jako chceš říct, že jsme doteďka byli všichni úplně blbí tady, protože tady úplně všechno blbí a teď vy přijdete a bude to chytrý. A já na to vždycky odpovídám, že nejde o to, jestli je to město hloupý nebo chytrý. Jde o změnu úhlu pohledu. Jedna z velmi důležitých věcí u Smart City je, ne jako, že byste dělali výrazně chytřejší ty věci, to je prostě jenom terminus technicus. Ale donutit ty lidi, aby si uvědomili, že se můžou na třeba i zdánlivý maličkosti v tom městě nějakým způsobem zaměřit.
a že je můžou vymyslet, jakoby posunout je, dostat je někam dál, donutit ty lidi, aby si s těma městama hráli. Konkrétní příklad. Jeden člověk na poslední diskuzi v Písku mi říkal, že to je sice všechno strašně hezký, co jim jako říkáme, že se v tom Písku děje, ale že jeho prostě rozčiluje, že nemá pytlíky prostě na exkrementy svého psa. Že sice, že bude žít jako v chytrém městě, ale že by byl rád, kdyby prostě někdo věděl, že tam ty pytlíky došly. Ale i to se třeba dá řešit. V Londýně se to řeší tak, že máte IQRF kód prostě na kandelábru, který stíněte na mobil, napíšete zprávu a do technických služeb prostě přijde informace, že tam ty pytlíky došly a někdo je doplní. Přitom je to opatření, které stojí doslova pár dolarů. A o tom, co přesně je, je to o tom, o změně pohledu na to město. Není to o tom, jestli si někdo uvědomí, že žije v chytrém městě nebo v hloupém městě. Je to prostě o tom, že ty lidi by měli cítit, že žijou ve městě, který se začalo zabývat samo sebou a že ta cesta vede k nějakému zlepšení, někde prostě obrovskému projektu a někdo třeba k maličkosti, která je pro ty lidi ale zajímavá. Na kolik peněz přibližně vyjde jedna senzorická jednotka, kterou jsem vám ukazoval? No, opravdu hrozně záleží na tom, jak vypadá ten mix těch senzorů u městské krabičky. My jsme zpočátku si to malovali jako urdínek válku, jak se říká, potom, když jsme udělali workshop, na který si sesedli jako, sesedla spousta lidí a začali se zabývat tím, co vlastně potřebují, jak jsme zjistili, že my nepotřebujeme zdaleka mít na každý lampě senzorickou soustavu, že jako je opravdu dobrý se zamyslet, kde, který data potřebujete sbírat z pohledu na ty aplikace. Takovej, řeknu, standardní mix nějakých 2-3 senzorů, včetně výroby a instalace, vyjde v rozmezí od 6 do 10 tisíc na jeden ten senzorický bod. Ale pozor, je to náklad, který je počítaný na projekt Smart City Písek, což je pilotní projekt. Potom výrobní hodnota té senzorické soustavy při větší výrobě je úplně jiná, protože když se někdo zabýváte mikroelektronikou a senzorickýma soustavama, tak víte, že prostě pět čidel koupíte za cenu, která je úplně diametrálně odlišná, než ji kupujete třeba 1000. Samozřejmě druhá věc je, kolik za to Písek zaplatí, protože, jak už jsem říkal, roztáčíme ty kola principu Smart City, jak se dá, a ty technologie dostáváme do města skutečně za bezkonkurenčních podmínek, takže se pohybujeme ani ne pod polovinu těch nákladů z pravidla téměř vždycky. Máte veřejně zdokumentované API, kdyby nějaký vývojář na vám chtěl vidět? Jo, všechny technologie, které používáme, a to jak ty senzorické, tak ty cloudové, které jsem popisoval, mají všechny veřejně dostupné restové API. Cloudová platforma je zdokumentovaná velmi dobře, to se můžete podívat na těch stránkách, které jsem uváděl. U senzorické soustavy se přiznám, že to ještě není ta dokumentace ve stádiu, kterou bych si představoval, to hlavně z toho důvodu, že tam opravdu dochází k velmi dynamickému jakoby do vývoji těch technologií. Mimo jiné, my spolupracujeme na senzorických technologií primárně se Západočeskou univerzitou, s ČVUT a se společností Tesla Blatná, která to celý vyrábí. A jakmile jakoby dokončíme některé věci, které máme v roadmapě, tak se trošku posvítíme na tu dokumentaci toho apíčka, aby to bylo líp dokumentováno. Tak tady nedáme na internet, aby se mohli dostat podívat na ten web, kde je ta dokumentace. Ještě nás čekají tři otázky, ano, trochu musím zrychlit. Jak podrobně máte k dispozici data o kriminalitě? No poměrně podrobné, protože státní policie i městská policie musí evidovat ty data, máme lokalitu, nemáme teda přesný GPS souřadnice, jako úplně přesný, ale ty lokality nejsou, jako řeknu, půl města jedna lokalita, jsou to skutečně lokality, řeknu, části ulic, asi takový je to jakoby rastr 70 metrů, no, tak nějak si myslím, že to opravdu zhruba je to jako část, konkrétní část ulice, je to poznatelná. Víme, co se stalo, jaký druh trestního činu to byl, nemáme informace,
informace o tom, kdo to spáchal, protože osobní data se snažíme nikdy jakoby s nima nepracovat. A co je zajímavé, máme třeba i procenta objasněnosti. To znamená, víme, v jaký fázi ten trestný čin je, jestli byl nebo nebyl objasněn a podobně. Já se rovnou zeptám, ono je to moje otázka, tak já to rovnou vezmu takhle. Jaký časový granularitě máte tam prostě časnou trestního činu? A myslím, že ano. Jo, v tom případě se jenom zeptám, kde je to opět. Jsou jako velmi unikátní data. Já vám rozumím a bohužel vás zklamu. Jako tyhle data máme na základě jakoby osobní komunikace s velitelema policie v Týsku. To znamená, že to ty nejsou k dispozici? K dispozici jsou, to asi víte. Existuje mapa kriminality České republiky, ale ta granularita je absolutně zoufalá. No právě proto, že to máte ve větší podrobnosti a jak časový, protože na mapě kriminality jsou měsíčně ty statistiky, jak prostorový, protože tam jsou jenom okrsky na mapě kriminality. Tak právě proto je to hodně zajímavé jako datový zdroj. Ale je to zdroj jenom díky tomu, že prostě na osobní komunikaci postavený příjem dat. A není to veřejný zdroj. Jasně, to znamená, že těm vývojářům, který s váma třeba začnou spolupracovat, tohle nebude k dispozici přístup. Bude. Znova říkám, že všechny data, s kterými pracujeme, se snažíme otevírat a dávat k dispozici. Jo, tak to je skvělé. To znamená, stejně tak, pokud někdo pracujete třeba na dopravních věcech, konkrétně světelnou signalizaci v Písku dával dohromady Cross, myslím, společnost, velmi zajímavá moravská. A tyhle data, teď už nám to konečně město schválilo, budeme mít k dispozici taky. A myslím si, že ty datové zdroje, které se teď jakoby začínají objevovat ve Smart City Písek, jsou zajímavý, pokud vás to zajímá. Bude se možná úplně nejlepší cesta na závěr. Měl by se opravdu v řádech týdnů rozběhnout oficiální sajta Smart City Písek a tam bude mimo jiné sekce pro developery, v který budeme zveřejňovat buď přímý linky na APIčka, přes který se dostanete k těm datům, anebo minimálně kontakty, který když kontaktujete, tak můžete si jakoby dojednat přístup těm datovým dotkům, anebo k datům. Doplně k této problematice, v Kolíně už běží 8 měsíců projekt ministerstva vnitra, který pracovává vlastně nad SRI platformou a mapu kriminality. Ta sekundární inovace, která tam vlastně je udělaná tím vzorkováním, tak je na úrovni projekt vnitřní podschodu 20 metrů a samozřejmě z toho vzniká i ten hotspot map, který ukazují vlastně to spojení mezi místem trestního činu, jeho četností, jeho časovým určením v průběhu dne, jeho časovým určením v průběhu týdne a už jsme dělali nad tím tolik aplikací jako přímých, který si dělají četníci, že je jenom otázka toho, do jaké míry a kdy to z tohoto experimentálního prostředí, tuším šesti obvodů kolínských, přenese vnitro jako na celou republiku. Pak oni říkají, my s tímhle problémy nemáme, dál jsou to problémy brány. Děkuji. Poslední otázka ze slajdu. Jaké zahraniční město je vám vzorem? A případně, pokud chcete, tak kam chcete expandovat ta voda, která byla ze spisku? Jo. Tak těch vzorů je hodně. Není to tak, že bychom měli konkrétní město, z kterého bychom byli jako odvařený. Ty města, které nás baví nebo jako které sledujeme, je Barcelona, Amsterdam, Londýn, Vídeň, potom ježiš, Amerika silně postižený povodněma New Orleans, protože tam proběhly poměrně velké investice americké vlády, které celá řada z nich byly velmi zajímavě využitý. Pokud vás zajímá kriminalita, tak doporučuji prostudovat New Orleans, protože tam mají opravdu velmi zajímavé aplikace, které vychází z dat o kriminalitě, oni tam s tím mají poměrně problém. Los Angeles, tam je zasídlený koncept senzorické sítě, který je velmi podobný tomu našemu. A potom samozřejmě spolupracujeme Praha, Brno, Plzeň. Jo, a ta druhá část byla... Kam byste chtěli expandovat? Jo, takhle, Technologický centrum Písek je jedním ze zakladatelů úplně z brusu nový organizace, která se jmenuje Czech Smart City Cluster.
V médiích se to objeví za chvíli, byla ustanovená tuším minulý týden, takže to je opravdu velmi čerstvá informace. A ten klastr je založený proto, aby agregoval know-how problematiky Smart Cities na české úrovni a začal intenzivněji spolupracovat se zahraničím. My v Písku konkrétně už se zahraničím spolupracujeme hlavně v rámci toho našeho blízkého regionu, což je Bavorsko a Horní Rakousko. V Horním Rakousku spolupracujeme hlavně se software parkem v Hagenbergu, kde je zhruba 40 jako extrémně zajímavých firm zaměřených na vývoj softwaru a databáze. Potom spolupracujeme v Bavorsku s univerzitou v Deggendorfu, konkrétně s univerzitním centrem v Grafenau, kde se jí asi 20 aplikovaných matematiků, s kterými spolupracujeme na Big Data analýzách. A spolupracujeme ještě s univerzitou Johannese Keplera v Linci, hlavně v oblasti bioinformatiky. Takže to jsou takové regiony, s kterými my už jako teď nějakou spolupráci máme a do kterých předpokládám, že budeme expandovat jako na začátku, že tam jsou před nějaké postavení. Mám ještě jeden prostor na jednu hodně rychlou otázku z publika, kdo se první zpátky. A můžeme na první ruka nahoře. Pojďte, to znám je bez mikrofonu. Kolik používáte senzorů na písek? No, abych byl úplně přesný, co se týká senzorické sítě písek, tak to je projekt, který je teď ve fázi přípravy a bude realizovaný v prvním polovině příštího roku, ale už teď máme v písku samozřejmě testovací komplety, konkrétně dva Dopplerovy radary a nějakou řeknu desítku jakoby senzorů různého typu environmentu. Ten set, jak jsem popsal, tak skoro plný. A potom máme k dispozici už celou řadu jakoby těch datových zdrojů, který postupně jakoby domlouváme s těmi majitelema těch dat. A kolik zhruba plánujete senzorů? No, kdybyste se mě zeptal příští týden, tak bych vám to řekl úplně přesně, protože my máme v pondělí skoro okolností příští týden poslední část workshopu, kde právě stavíme architekturu té senzorické sítě, takže vám to prostě neřeknu úplně přesně, ale těch senzorických bodů si troufám od boku typnout, že budou opravdu stovky, 300, 500, 600 senzorických bodů to bude. Děkuji.